Ahoj kočičí přátelé, já vás vítám u 5. a prozatím a posledního dílu takový mojí minisérie Vyrábíme kočkám hračky v karanténě. Dneska jsem si pro vás připravila takovou hodně vděčnou hračku, protože která kočka nemiluje kočičí prut? Většina ho zbožňuje. Já jsem si připravila výrobu kočičího prutu vlastně z odpadku pro vás teďkon. Výroba bude absolutně jednoduchá, budete potřebovat, nebo tavnou pistoli úplně potřebovat nebudete, ale je lepší, když ji máte. Pak budete potřebovat provázek, hůlku od Číny nebo cokoliv, nějaký tlustší párátko, to je úplně jedno, ale čínská hůlka bohatě postačí. A potom budete potřebovat naskartovaný papíry. Pokud nemáte skartovačku, třeba jako já, tak stačí úplně jednoduše ty proužky nastříhat pomocí nůžek. Samozřejmě čím tenčí, tím pro ty kočky lepší, ale když ho uděláte tlustší, tak si myslím, že těm kočkám to taky vadit úplně nebude. Úplně jednoduchý systém, vezmete ty papíry, plus minus si je narovnáte tak, aby byly nějak tak plus minus stejně, hlavně aby vám takhle tímhle tím stylem nevypadaly z toho snopečku. Vezmete si ten snopeček a uprostřed ho prostě a jednoduše svážete tím provázkem. Jo, normálně takhle si vezmete provázek. Zašmodrcháte to tam. Je dobrý to víc utáhnout, aby v momentě, kdy ta kočka... no, aby to jste neviděli právě. Já se tady musím někom ponořit dolů, protože nýbrž a jelikož jste neviděli, já jsem přetrhla ten provázek. Tak jak jsem vám říkala, že to musíte dostatečně utáhnout, tak neutahujte to zase až tak moc, protože vám může ten provázek se přetrhnout. Každopádně utažení toho provázku je důležitý z toho důvodu, aby vám to ta kočka hnedka z toho nevyškubala a ta hračka měla aspoň trošku nějaký smysl. Tak já si to tady někom položím na stůl, vy určitě už to máte svázaný, na rozdíl ode mě. Takže já to svážu tady znovu lépe a radostněji. Akorát jsem teď už to nějak nezvládla mám porovnat trošku. No každopádně vám vznikne takováhle střapatina. Je dobrý si to takhle přeložit dolů tímhle stylem, aby vám z toho vznikl takovýhle třapeček. Já teda ráda ještě dělám to, že si to tady pojistím tou lepící pistolí, kde vlastně tady stačí udělat takový malej bubáneček, jenom aby tam pevně držel ten provázek. Teď si odměříte plus minus dílku toho provázku, která vám bude vyhovovat na tu hru s tou kočkou. Ufiknete. Tak a teď jsou dvě varianty. Jedna varianta, která je pro kutily, když máte tlustší tu tyčinku, tak můžete si tam vyvrtat dírku a ten provázek prostrčit tou dírkou. Pokud nemáte tlustší tyčinku nebo pokud nemáte vrtačku, tak úplně bohatě postačí, když to tam prostě jednoduše přivážete na uzlíček. Jde akorát o to, abyste to zase pořádně utáhli a aby vám to ta kočka hnedka nestrhla. Pak je ještě další varianta, že si to můžete vlastně rozříznout a vlastně do té mezírky to teprve všechno přivázat, aby to bylo pevnější. No ale já budu, protože mám tu tavnou pistoli, tak já využiju tu tavnou pistoli a naprosto jednoduše si ten uzlíček tady zalepím a zalepím si tady takhle, udělám si tam takovou bouličku. Jo, a celý si to přilepím vlastně k sobě, aby to dobře drželo. Tak. To udělala jsem na takovouhle úplně takovýhle lízátko. A teď to je potřeba nechat zaschnout. A v momentě, kdy to lepidlo zaschne, tak máme takovýhle
parádní kočičí prut, který si myslím, že spousta koček ocení. Třeba můj kocour Toníček, tak ten strašně rád z toho vyškubává ty papíry a hrozně ho to baví. Takže ten má i takovýhle snopeček pověšený u sebe na škrabadle. Když má náladu, tak si tam z toho vyškubává ty papíry. Pokud vaše kočky mají rády takový ty šustivý hračky, šustivý balónky a podobně, tak není nic jednoduššího, než místo toho, že nastříháte papír, tak nastříhat těm kočkám sáček od bramburku. A tím, že se to leskne, je to šustivý, tak je to úplně hrozně zase vděčná hračka. Tam je akorát potřeba dávat pozor na to, aby v momentě, kdy ta kočka si to bude chtít škubat a bude se s tím chtít hrát tady tím stylem, tak aby ten sáček od těch bramburků nesnědla. Tak jo, mějte se krásně a budu se těšit zase u dalšího videa. Ahoj!